Lisa. Ramena stažený směrem dýští. Od sebe. Víta. Od sebe. Velký míč. Pozvolná rotace. Zkuste využít ten protitlak, který vám intervále zdává. Ale můžeš ještě. Chci pomalit. Chceš tam vidět? A držíš mi to na uší? Držím ti to. I na uší? Jo, i na uší to chceš myslet, jo? Tak počkej, jo. Martino, je to takhle v pohodě? Bychom vám rádi úplně všem poděkovali, že jste se zúčastnili 6. kongresu funkčního pohybu.